Jo, tak já bych vám zahrál písničku. Já jsem strašně dlouho nevystupoval s kytarou, takže se může stát, že nezahraju vůbec nic. Jo, jenom se vás na to chci případně upozornit dopředu, kdyby to náhodou nastalo. A v tuto chvíli je takový kvantový moment, kdy se to rozhoduje. Zatím mám trému, protože jsem fakt nehrál na kytaru před lidma, nevím, mnoho let je to. A tímhle si to nezjednodušuju. Já to vždycky jako musím říkat, protože se s tím trémou nic jiného dělat nedá. A zároveň, když se to říká, tak se to zhoršuje. Takže to je taková nevýhoda toho mého přístupu. A někdy to samotné pojmenovávání toho stavu zabere třeba až 15 minut. Podle toho, jak jsou lidi ochotní poslouchat. Takže ono to záleží na několika faktorech. Ten hlavní faktor je, že já se cítím dobře. Jo? To znamená, že já se cítím dostatečně klidně, abych dokázal zaspívat písničku před lidmi. Což se zdá jako jednoduchý úkol pro někoho, kdo se tím živí, ale není to tak jednoduchý, jak se to zdá pro mě. Takže všechny moje písně jsou takový spíše niterný, intimnější, což znamená, že já vlastně díky tomu jsem ještě víc vidět v tom takovým zranitelným stavu, což je něco, co vyžaduje, jak jsem už naznačil, ten vnitřní komfort takový. No. Tak nevím, jestli to dneska dopadne. Zase by mi to bylo trošku líto, když jsem si tu kytaru oblíknul, ale možná toto bylo už všechno, ale tam Honzo, prosím. No, tohle to je nejhorší, co jsem měl. Ne, tam ten, je to takový zvláštní ladění, jo? Protože já vlastně se ladím na vás, na všechny, když to tak možná na první pohled nevypadá. A tam se buď překlopí určitý kvantový moment, kdy vy se naladíte na mě a já se uklidním, anebo ne. Líp se to popsat nedá. A vím, že to už jako je v podstatě z oblasti spirituality a jak by se řeklo, takový normální lidský životní přítomnosti, ale tak to je. A proto já tak dlouho mluvím, protože čekám, jestli se ta hladina toho naladění překlopí v můj prospěch. Respektive v prospěch, tam nejde o prospěch, tam nejde o to, že vůbec to. Jak říkám, někdy se to nepodaří a no to je nejhorší. Ale mám to vypnout? Jako nerozrušuje tě to, tohleto? Těžko říct, to jako... Nevíš, to se nedá takhle... To se nedá říct. To se nedá takhle... Jako žádno, aby jsme z toho aspoň jednotlivě, něco... Jednotlivě, já se začínám uklidňovat v tom, že vůbec to, že mluvím, je v pořádku. Jo? Jo. Znamená, že ať řeknu, co chci, tak vy furt stojíte a posloucháte. A to je jako dobrý. Že to někdo točí ještě a že si to pravděpodobně někam dostane na sociální sítě, mě trošku sere, ale na to si musíme v dnešní době asi zvyknout. Ale je to živý přenos, takže už tě vidí miliony lidí. No, miliony těžko, ale děkuju. Navíc, myslím, že to není živý přenos. Vy nevěříš právě, víš, že kecám, no. Já už jako tak nějak vím, jak točíš video. A ty to máš do svého archivu, to je v pořádku. No, takhle já jsem začínal vlastně, jo, jako hrát jako muzikant jsem začínal přesně takhle, akorát to byl klavír. Tak teďka jsem se vrátil ke svým začátkům, protože jak říkám, jako kdybych byl kytarový panic v tuto chvíli. A druhá možnost je, že budu si tady chodit a zpívat a tím se jako, ne, to taky nejde.
No, to je tak. Ne, tím to skončí. A to je v pořádku. Já zase nechci vytvářet žádný jako na vás tlak, že něco po vás potřebuju. Já vlastně po vás nic nepotřebuju. Já jenom... To je dlouhý příběh. To, co jsem já si zažil jako ten, kdo si skládá písně, tak to... Kdybych vám ho vypravil, tak mi asi budete rozumět, ale nevím, jestli... Ale vlastně máme čas, že? Protože jako tam nespěcháme. Jste všichni z Chomutova tady? Přijel někdo jako z větší dálky? Nebo všichni Chomutov, jo? Je někdo z Prahy? Je skvělý, že jste přišli. Jsme si mysleli, že to budou tak 4 lidi, ale tohle je v podstatě vyprodáno. Fantastické. Hanzo, umíš na tu kytaru? Já na ní umím, jo. Já na ní umím. Jako takhle. Umím, jak na ní umím, ale právě to je nepopsatelný. Děkuju za trpělivost. Vlastně ani nemusím děkovat, protože ten program je zadarmo a není žádný problém. No, já vlastně jako potřebuju odbourat ten takovou tu plachost, kterou někdo z vás v země vnímá a potřebuju se naladit na... No, nevím. Zase nechci jako končit prohrou, ale jako takovým, jako že to dopadlo blbě. Já vám to vypnul. Všichni máme to rádi vypnul. Filmy, které dopadnou dobře. Zenutý. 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 Tak neměj strach, prý zahojí se každý šra, tak neměj strach, ztratit se prý nikdy. Ztratit se prý není kam.